No, takže pár 3, příprava bety k moři. Mám tady druhý motor, který si budu brát jako náhradní, primární už mám poskládaný. Teď si chci poskládat spodek tohohle motoru. Zbytek dílů, co se týče píst a tohle, tak to ještě nemám. To budu muset nejdřív změřit a objednat, ale už jsem to tady válí, tak chci aspoň ten spodek už mít poskládaný. A dál bych si chtěl na babetu přidělat spínací skřínku, ať to mám klasicky na klíček, protože i když na to jezdím jakoby do školy, tak se mi mnohokrát stalo, že mi ji ujebali. Prostě spolužáci si tam na ní jezdili. Já to nechci, chci tam mít prostě klasický klíček a nebudou mi šanci. No, takže od minula pokrok. Mám tam spínačku, klasika prostě, jak vole u auta, u všeho. No, to jsem si tam teda dal. Tenhle motor už mám teda spodek poskládaný. Fotřík mi na něj udělal i držáky, takže ten motor vám ukážu, jak tam nějak jakoby bude. Takhle nějak tam ten motor bude daný, na tu cestu mám tam na to držáky. Sice ten motor bude jakoby obrácený, ale to nevadí, stejně v něm olej nic jakoby nebude, žádný tekutiny, takže tam bude takhle obráceně. Hezky daný. No, takže píst furt nemám. Furt kámošův táta mě to proměřuje ten válec, abych věděl, jaký píst tam dát. A když to bude na nic, tak budu ještě něco poslat na Vejbrus, takže tohle ještě na dlouho. Ale už se to docela rýsuje, no. No a to je asi všechno z tohle videa a pak natočím nějaký s dalšíma přípravama, takže se tím zdar.